Čau, nazdar, ahoj, mý jméno je Mike, pokud si to pamatujete, od posledního dílu uběhlo hrozně moc času a hrozně moc měsíců, naposledy jsme se ještě bavili někde v garáži, tam jsme si říkali, že nás čeká nová série, nový díly a spousta hromada nových. Nicméně, ještě než začneme s novýma dílama, s novou sérií a se všem tím novým, tak jsem chtěl natočit tenhle ten kratičký díl. Doufám, že to zvládnu během 5-10 minut max, jestli ne, tak to budu prostě muset sestříhat. Nicméně, tenhle ten díl chci věnovat za prvý poděkování, a to úplně jako nejvíc ze všeho. Za druhý jsem si tady pro vás připravil úplně takovou malinkou malichernou soutěž, ale doufám, že to udělá trošilinku radosti. A za třetí něco malinko poodhalit z těch nových sérií a z těch nových dílů, co teďka právě přijdou, protože a jelikož za tu dobu, co jsme se viděli naposledy, se ledastos událo. Když to vezmu v potažmo s úřady a s povolením a s všema tady těma věcma a byrokracií v Čechách, tak se to událo hrozně moc, takže tak, pojďme se do toho pustit. Jako první to úplně nejdůležitější, obrovský díky. Fakt neskutečně obrovský díky. Protože a jelikož je to nějaký 2-3 měsíce zpátky, jestli si dobře pamatuju, jsme překročili takovou pomyslnou hranici 1000 odběratelů na YouTube. Wow! Jestli si dobře pamatuju, je to nějaký cca rok a půl zpátky, kdy jsem si řekl, že tu stavbu té garáže natočím, že z toho udělám nějaký sestřih, nějaký prostě pár dílků, něco hodím třeba na YouTube a podobně. A pokud by to aspoň jednoho dalšího člověka inspirovalo, pomohlo nebo nějakým způsobem nakoplo, něco si postavit, udělat a podobně, tím bych byl naprosto spokojený. To byl ten vlastně úplně primární účel. Nakonec se z toho zvrhlo 7-8 dílů, jestli si dobře vybavuju. Hromada komentářů, reakcí, mraky lidí mi psalo z obyčejné stavby garáže a je to něco neuvěřitelného. Já si toho neskutečně vážím a hrozně mě to nakopává to posouvat dál, respektive ne posouvat nějaký YouTube nebo podobně, ale sám sebe posouvat dál a furt to s váma sdílet a doufám, že se mi podaří všechno další a tentokrát už nejenom malou garáž, ale prostě všechno další s váma nějakým způsobem projít, otevřít to světu nebo aspoň tý malinký kotvence. Tak, co se týče poděkování, poděkovat bych chtěl 4 lidem, 3 z nich jsou v zahraničí, proto jestli mě odpustíte na vteřinku, skočím do angličtiny. Nečekejte žádný zázraky, je to prostě úplně strohá, hrubá angličtina. Je to jenom proto, že chci poděkovat těm lidem, kteří mě inspirovali, všichni jsou anglicky hovořící. Tak bych jim chtěl tohleto alespoň trošilinku věnovat. First person what I want to mention is Matt Pennella from California. He, with him father, is interested in building of houses. Mainly the wood structure or framing of the houses. And this guy is absolutely so much inspirative, not only about the woodworks, but mainly about inspiration, push the knowledge and inspiration to another people. And it's really, really amazing. So there is so many videos which you will remember for, I think, many years. Most important about Matt is that he was the inspiration for me to make the videos. So Matt, really thank you for pushing of myself to do this. Second guy is Kyle. Kyle is owner or founder of RR Buildings or Rural Renovators Buildings. Also, you can find a link in description. And this guy builds the different kind of buildings in North of America, especially in Illinois state, and he's focused for specific big structures like a barn, garages and similar constructions, where the main or core of the house is timber construction or beam construction, and which is wrapped by the metal sheets or steel sheets or some kind of metal wrap. It's a different kind of buildings, but he was for me one of the first people and reasons why I spent so much time in finding information about the constructions and framing and US kind
of constructions there in the middle of Czech Republic or in the middle of Europe. So again, Kyle, thanks you so much. And the last man which I want to mention is Travis Baldwin. This guy is not a YouTuber, but you can find him on the Instagram, also link in bio. And this guy is founder of hashtag We Are All Team Get Shit Done, or GSD, doesn't matter. Somebody from you can remember that I wrote this hashtag on the bridge, or LVL bridge, and this guy trying to share the knowledge and share the motivation to do things more perfectly by this kind of social media, like for example hashtag on Instagram. So look at this guy, look at this hashtag on the Instagram, and you will be really interested what you will find. So Travis, also for you, many thanks for inspiration and for chance to be a part of this perfect community. That's all from the English part of this video. Now I'm coming back to the Czech. A tady bych se chtěl zaměřit na to úplně nejdůležitější poděkování, a to je Kuba Nekča. To jsou ty dva lidi, kteří jste mohli vidět na těch videích, kteří to vlastně se mnou celý podnikli a díky kterým tohle to všechno vlastně je. To jsou ty, kteří mi umožnili tohle to realizovat, a na tohle to se zaměřit a vůbec na tu možnost to tady s váma sdílet. A musím uznat, že pokud má kdokoliv z vás někoho v životě, koho si váží tak, jako já jich, tak jste opravdu šťastní lidi. Takže Kuboniky, díky moc. No a samozřejmě díky vám všem, protože samozřejmě nebejt všech těch komentářů, reakcí a nebejt těch odběrů a podobných, tak by to tady sice možná bylo, ale nebylo by to asi takhle velký a takhle rozsáhlý. Takže díky vám všem. A to navazuje na malinkou soutěž, protože vám tady nechci jenom slepě děkovat, tak jsem si pro vás něco připravil, vteřinku. Takže mám tady takovouhle mikču. Je to klasická klokanka, šedivá s kapucou. Vzadu máte logo Mike's Yard, zepředu nějaká tematika do carpentry stylu nebo do framingu. Eat, sleep, frame it, repeat. Takhle je běžná grafika, co můžete vidět, nicméně ten frame it je dělaný speciálně jenom pro tady tu mikču, nikde jinde ho na světě nenajdete. Nicméně, rychlá soutěž, hoďte mě do komentů cokoliv, ať už co si o tom myslíte, ať už co byste chtěli zlepšit, anebo prostě jenom napište super díky, chci mikču, je to úplně jedno. Hoďte něco do komentů, dejte like na tohoto video a dejme tomu třeba za 14 dnů udělám nějaký rychlý losování, udělám si z toho dvouminutový vstup, vylosujeme jednoho člověka a ten člověk získá tuhle super mikču. Samozřejmě nebojte se, tady ta mikče je nějakým L-ku, když budete chtít jinou velikost nebo dámskou, tak stačí říct, zařídíme a pošleme takovou velikost, aby vám vyhovovalo. Takže soutěž o mikču je jasná. No a než se s váma rozloučím, tak jsem vám chtěl ještě trošilinku malinko poodhalit, co novýho do budoucna a co do chystaných sérií. Já vím, je tam docela dlouhá odmlka, ale to jsou samý banky, úřady, povolení, tohleto, tamhleto, projekty a podobné věci. Jestli z vás někdo staví nebo stavil, tak samozřejmě víte, že to není u nás tyhle kotlině zrovna to nejjednodušší a časově nenáročný, takže nějaká odmlka byla. Nicméně, minule jsem vám říkal, že máme parcelu, na který budeme stavět a že vlastně další série budu zaměřit na to, že budeme stavět své pomocí. Opět US Framing a tentokrát ne garáž, ale rovnou celý barák. No a my vlastně tady teď momentálně jsme. To, co za mnou vidíte, je kousek parcely, která je tam a ještě támhlenc a ještě támhlenc. Během tady toho povídání uvidíte určitě nějaký záběry z drona, které byly ze začátku roku nebo na konci zimy, to znamená ještě sad plný stromů. Teď už je to tady vybraný, pár jabloní se nechalo, takže je to jabloňový sad. No a ty nové série budou právě, jak jsem už minule avizoval, zaměřený na různé práce, ať už na pozemku nebo co se týče stavby a podobně. A hned příště začneme s nějakým větším úvodem, s nějakým popisem, jak je to velký, kde to tady je, co kde najdete. No a hlavně a především přípojka na vodu a na elektriku, který se řeší v tomto případě zvlášť a nejsou součástí projektu baráku jako takovýho, takže začneme někde k nějakým připojením, součástí oplecení a podobné věci a nějakým vytyčováním. Plus si ukážeme, co to vlastně v tom projektu bude,
a co tady vlastně bude stát. No nicméně to příště, to už sem nepatří, já myslím, že ten díl už je až takhle dlouhý, takže moc krát vám díky. Ještě jednou mý jméno je Mike a tohle je kanál Mike's Yard, určitě nás najdete na Instagramu, který začne teďka zase žít svým novým životem a samozřejmě na YouTube. Takže sdílejte, odebírejte, klikejte like a nezapomeňte soutěžit. Díky, mějte se, čau.